téma vlastně. No. Takže dneska je to nebezpečný, takže něco řekne a za pět vteřin už to lítá, ale tam je to jako zjistila tu souvislost. Tu souvislost. Univerzum energii, prostě když někdo něco vyšle, tak se to dnes už nerealizuje ani v formě střetu, ale v formě rozbití toho starého stranu, protože kdybych měl mluvit si mluvit si, to je jiný věci, to je prostě pro něco, kterou bych dneska, který si na tom cítá stavu, když čeká slova z reality, že to materializuje to, není povyšené, že ještě to není.